Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte. Jsme tady s dalším dílem Studia Triko a dneska tady mám další důkaz, že nejsme jeden, ale že jsme dva. Hostem Studia Triko je tento týden, někdy říkám můj bratr, o 6 dnů mladší. Takže nemůžu být bratr, že jo? No, za jistý okolnosti u dvou matek by to tak šlo. No. Docent inženýr Miroslav Ševčík, kandidát věd, děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze. Mirku, vítej. Děkuji za pozvání a zdravím taktéž všechny diváky Studio Trika. Já jsem tě samozřejmě sem pozval, abychom si povídali o ekonomice, ale nemůžeme se nezmínit také o tvé v fózovkách kauze, kterou já žádnou kauzu nepovažuji. Já jsem říkal, že jsi děkanem, stále jsi ještě děkanem Národohospodářské fakulty. Jasně, stále jsem ještě děkanem Národohospodářské fakulty a jsem rád, že se zopravil, protože ta kauza byla uměle vyrobená novináři, kteří mě dlouhodobě nenávidí a bohužel se to dotklo i naší školy. Moje fakulta, naši senátoři, kteří mě volili a kteří v podstatě by měli o tom rozhodovat, tak mě dvakrát vyslovili v podstatě důvěru. No a zatím jsem děkanem a čekám, s čím kdo přijde, protože dneska je už naprosto jasné, že to je pouze a pouze politická záležitost, protože všechno to, za co bych měl být já potrestán odvoláním z funkce děkana, se navíc... Nestalo. Nestalo, ale navíc z těch ekonomických věcí mě to všechno dalo za pravdu. A to, kvůli čemu jsem měl být odvolán, kvůli lži, novinářky z nějakého obskurního plátku, tak se ukázalo, že je to vymyšlené od A do Z. A ještě je tam paradoxní věc, že kdyby se lidé podívali na video jednoho poslance, který je místopředsedou bezpečnostního výboru, tak by zjistili, že 13. dubna, to znamená víc jak měsíc po demonstraci 11. března, přiznal policejní prezident na schůzi bezpečnostního výboru, že video, které je mu promítáno, kde byl stlučen ten člověk, kterému jsem já potom pomohl. On tady byl hostem, ten Karel Kočí. Ano, kterému já jsem pomohl, tak on přiznal měsíc a 2 dny po té demonstraci, že vůbec neviděl to video, že ho vidí poprvé na tom bezpečnostním výboru. Můžete si to dohledat na videu, který dal na sociální sítě pan místopředseda bezpečnostního výboru. Takže 5. dubna tě Akademický senát Národohospodářské fakulty, ten tě podržel, ten tě neodvolával, ale pak si měl být odvoláván tím velkým senátem, tím celoškolským, to mělo být 24. dubna, nedali to na pořad jednání. On pan rektor to takhle přesně neřekl, že to bude 24. dubna, ano, asi to tak chtěl dát, nicméně, jak se postupně ukazuje, tak velká část lidí se postavila za mě, protože jsem opravdu nic neudělal a myslím si, že akademické svobody a svoboda slova, svoboda vyjadřování, svoboda názoru jsou dány ústavou, základní jaksi listinou lidských práv. Jasně. A že si myslím, že neexistuje sebemenší důvod, proč by měl být já odvoláván z funkce děkana, kam jsem byl v demokratických volbách zvolen. Takže já na to sám čekám, jsem zvědav a myslím si, že by to byla velká ostuda, kdyby se to stalo, protože by to bylo poprvé od roku 1948, kdy vyhodili rektora Engliše z Karlovy univerzity. 1948. Ty si to sám zmínil, naše milé novináře. Já, když jsem tě sem pozval, tak jsem si včera udělal takovou proždičku googlovou a jsem si zadal Miroslav Ševčík a co na mě schválně vyskočí všechno. A musím říct, že jsem se vlastně zhrozil. Protože mně to přišlo, když se na mě vyvalila ta lavina těch dehonestujících článků. Mně to přišlo, jako kdyby tiskový odbor ústředního výboru pětikoalice vydal nějaký příkaz, jak se má psát.
A já kdybych to měl pomenovat, tak snad radši ne, protože žádná slušná slova mě nenapadají o tom, co ti novináři píšou, a já se zamýšlím nad tím, proč, ať už to jsou novináři z té mladší generace, anebo naopak starší mazáci, ale z takových pofiderních webů nebo plátků, jako je Forum 24, co je vede k tomu, že jakoby na povel spustí tyhle ty, no, zase by mě naskočilo vulgární slovo, že prostě spustí tenhle ten hnojomet neuvěřitelný. Co ty si o tom myslíš? Ne, to je potřeba se zeptat jich. Já spíš poslouchám názory jiných a ti samozřejmě říkají, že je to propojená skupina zaplacených novinářů, kteří jsou placeni různými neziskovkami v zahraničí a kteří se snaží zlikvidovat některé nepohodlné lidi, mezi něž asi patřím, a jsou placení právě tady za tohle. A já se musím hrozně smát tomu, protože když jsme poslouchali Zelenkovskou televizi v 80. letech a když jsme četli některé noviny tehdy, no tak to bylo identický způsob likvidace lidí nepohodlných nějakému establishmentu. Jo? My jsme ale měli tu výhodu, jsme mohli poslouchat Svobodnou Evropu, Hlas Ameriky, a dneska ta výhoda tkví v tom, že existuje ještě velké množství, relativně velké množství slušných novinářů, kteří z těch mainstreamových médií, kde museli poslouchat a dělat v podstatě to, co se po nich chtělo, tak založili různé svoje kanály, kterými sdělují tyto informace. Ano, ta dostupnost je podstatně menší než u mainstreamu, ale je to tak. Já musím ubezpečit vaše diváky, že nečtu většinu z těchto věcí, ale to, co si přečtu, tak z 95% není pravda. Jsou tam takové věci, že třeba na našeho tiskového mluvčího se obrací s žádostí o vysvětlení některých věcí, co se děje na fakultě. On, když jim to napíše, jak je to popravdě, jaké máme úspěchy naše fakulta, no tak to samozřejmě nezveřejní. A zveřejňují nepravdivé údaje od těch, jak vlastně to špatně vedeš teda, jo? Nebo jak to tam špatně vedete? No, bereme to hrozně špatně, že od roku 2010 do roku 2020, kdy se zveřejňovaly tabulky v Hospodářských novinách nebo v týdenníku Týden, tak jsme nikdy neskončili jako naše fakulta mezi více jak 70 fakultami ekonomickými v České republice hůře než na druhém místě. No místě. Víš, jak to špatně vede, nebyli jste první. Jednou jsme byli první dokonce, jo, ale já prostě žasnu, čemu se dnešní novináři propůjčí, co za to musí dostat, nebo nechce se mi věřit, že by byli všichni tak hloupí, že by to psali jenom tak z přesvědčení, to se mi nechce věřit. Bohužel to tak je. Já prostě nechápu to, když dostanou ty informace a mohou je zveřejnit, třeba jako proti informaci těm, kteří nás pomlouvají, tak to neudělají. No tak co zatím může být tak potom? To jsou novináři, ale tak je tady ještě ta akademická sféra. Mně hlava nebere, že na jednu stranu, já nevím, Mikuláš Bek teďka bude novým ministrem školství, ale on byl současně rektorem Masarykovy univerzity a zároveň seděl už v Senátu. Ano, politicky se angažoval, vlastně jasně. Politik. A tobě vyčítali, a proto si s tím poradcováním Trikolory skončil, když to po tobě tvůj rektor chtěl, tak tobě vyčítali, že jsi napsal ekonomický program jedné politické straně, jako kdyby si něco provedl. My jsme navíc, demokratická navíc strana. Jsem to napsal před tím, než jsem se stal děkanem. Pozor. Prostě mě to hlava nebere, že je něco takového možné. Takže má to, za druhé to má ten následek, že teda nejsi naším ekonomickým poradcem, ale my jsme tě povýšili na kamaráda teda. Já děkuju. Tak vítej, kamaráde. Já myslím, že kamarádství a přátelství je mnohdy více, než jsou náležitost k jedné politické straně, protože my víme, jak to chodí, že někteří i kamarádi v té politické straně se mohou rozhádat a že to nedopadá extra Mirku, dobře. Mirku, pojďme k té ekonomice. Konec konců o toho si tady. Včera jsem zaznamenal, točíme ve středu, vysílat se bude ve čtvrtek, takže v úterý jsem zaznamenal
2. května, ano. 2. května 2023. 200 miliard jsme už mínus se státním rozpočtem koncem dubna. Není to nějak moc? No ne, tak já vám musím říct, že to je katastrofa, je to rekordní deficit za 4 měsíce vůbec v historii České republiky. Představte si, že jsem si dal tu práci, že jsem dohledal nějaká historická data a v podstatě je to od roku 1948, co se mi podařilo, vůbec nejhorší deficit 1948, jo? To znamená, ani za socáku nebyly takovéto deficity, jako jsou teď za 4 měsíce. Musíme si uvědomit, ano, přátelé, občané, každý den přibývá v deficit ve výši 1,666 miliardy korun na účtu tedy našich veřejných financí. Fakt je to tragédie i v souvislosti s tím, že vlastně neprožíváme teď už ani ten covidismus, který odstartoval zničení našeho rozpočtu, který patřil mezi jedny z nejlepších. Jo? My jsme v podstatě v těch posledních letech dokonce měli párkrát i přebytek, sice žádný velký, ale přebytek, to znamená celkově se dá říci, že se hospodářilo vyrovnaně. Ovšem od roku 2020, kdy se naskočilo na to celosvětové šílenství v oblasti covidismu a pozor, prosím, kdyby to chtěl někdo svádět jenom na tu předchozí vládu, tak to není. To prostě si vyžadovala i ta opozice, tady tyhle nesmyslné opatření. Ano, já jsem tehdy proti tomu vystupoval, tudíž jsem vystupoval vlastně proti vládě tehdejšího premiéra, jo, a dneska se ukazuje, že jsem měl ve všem pravdu. Vystupovali v té skupině samozřejmě i významní, jedni z našich nejlepších imunologů, ať je to profesor Beran, Juránek, Tón, byla to iniciativa, kterou dělal Daniel Landa. My jsme byli dokonce, nás pozval tehdejší premiér do parlamentu, byl tam i Karel Havlíček, jako tohle diskutovalo se o těch problémech, říkali jsme si, že to je špatně udělané a podívejte se. Kde se slehla zem po těch expertech, kteří nám tady říkali, co mají dělat. Mě by zajímalo, teď odstoupil tenhle ministr Baláš, že kvůli následkům covidu, což pak on nebyl očkovaný? Jo, to jako... No, stihnul ještě ti nakálet na hlavu předtím, než odešel, protože to byl jeden z těch, kdo taky volal. No, ten pozor. A představte si, že mi poslal nějaký občan, že si zadal, aby mu sdělili na základě čeho on takhle proti mě vystoupil, takže ministerstvo mu sdělilo, že vlastně neví. A pozor, to, co já jsem vždycky upozorňoval pana rektora, že já vystupuji ve svém volném čase, když už jsem vystoupil na demonstracích, a tam jsem nevystoupil už za půl roku nebo 8 měsíců, tak si představte, že to ministerstvo tam sdělilo, že to byl hodnotový soud pana ministra, který nemá zdroje a opodstatnění a že to vlastně není stanovisko instituce, ale že to je jeho soukromé stanovisko pana ministra. Takže po panu ministru Balašovi se nám stýskat nebude. No, bych to uzavřel. Ne, mě ho líto, protože si má zdravotní problémy, tak samozřejmě mu je nepřeju, je jenom otázka, jestli to má potom očkování, nebo jestli nebyl tak zodpovědný. Pojďme zpátky těm penězům. 200 miliard. Odkud se to bere? Utrácíme. Utrácíme strašně moc. Je to dlouhodobější záležitost nezodpovědnosti této vlády. Dlouhodobější mám na mysli těch několik měsíců. Jako už 20 měsíců 18 měsíců jsou moci. No, 20 možná. No. Jsou nepřipravení, nejsou schopni reagovat na některé věci. Pouští se peníze tam samozřejmě, kam si oni rozhodnou. Já si myslím, že je okamžitě uspořitelných 50 miliard, aby se zastavila platby tam, kde to nesměřuje k českým občanům, českým domácnostem, českým firmám. Je potřeba udělat úplně jiné radikální opatření. A to radikální opatření bohužel za této situace, kterou tady tahle vláda dovedla,
není v ničem jiném než v plošném škrtání. To znamená to plošné, 5-10% ve všech rezortech škrtnout? Nejenom ve všech rezortech, ale ve všech kapitolách rozpočtu, který je víc jak 45. To každá znamená udělat kapitola, nějaký audit, co je zbytné, co, ne, bez čeho se obejdeme? Víte, jak to udělal Roger Douglas? To je takový dobrý postup. Roger Douglas byl premiérem Nového Zélandu, který přišel těsně k bankrotu na konci 80. na začátku 90. let, a ten si zavolal, sestavil vládu a sdělil těm zodpovědným šéfům jednotlivých rozpočtových kapitol. To znamená ministerstev, těch institucí, které jsou přímo financovány ze státního rozpočtu. Takže chlapci, tady ušetříte tolik a tolik procent. Já osobně si myslím, že by to mělo být u většiny kapitol 10%. A potom uděláme to, jestli to bude, chcete to dělat? Jo, chcete, tady máte na to 3 roky, každý rok ten 10% ušetříte první rok. A když to nechcete dělat, tak když jděte. To nechcete, nebo to nesplníte, tak běžte pryč, najdu někoho jiného. Pozor! Hele, a je tahle ta partička, co je u moci, jsou to schopný? Ne, nejsou, to jsou tam, to je jako, mrzí mě to, já jsem si myslel, že přece jenom budou lepší, mají v těch politických stranách pár lidí, kteří tomu je rozuměl, bohužel nejsou v té exekutivní části moci, to znamená nevykonávají tuhle exekutivu. A já ještě se musím vrátit k tomu předchozímu, jo? Protože samozřejmě, kdo to bude poslouchat, tak si řekne, jo, ale to přece nemůžeme udělat u Ministerstva práce a sociálních věcí, který je průtokový ministerstvo. No to tady mám kudy, dotaz na důchody taky, no. Kudy tečou sociální dávky a důchody a tak dále, takže tam je potřeba to rozdělit. Já mám 3 skupiny těch kapitol rozpočtových. Ta první skupina by byla, že by musela ušetřit 10%, druhá 5% a jedna jediná kapitola, to je Ministerstvo práce a sociální věcí, tam by šlo ušetřit do 1% a nesáhlo by se na to, co jsou ty mandatorní dávky, to znamená na důchody a na další dávky. To podotázka, jak by to tedy bylo s tou valorizací? Valorizace je něco jiného. Jo? Valorizace samozřejmě měla být připravena už v loňském roce. Měli o tomto vědět, protože... Ta čísla blázen, už tomu napovídala, no, že to měli udělat. Blázen by si mohl myslet, že bude inflace jednociferná. Jo. To, na to jsme upozorňovali. To je třeba to moje vystoupení ekonomické na jedné z těch demonstrací, kde já jsem ekonomicky argumentoval a říkal, že tato vláda není připravena. Nebyla samozřejmě. Jo, nebyla připravena. Kdyby byla, tak s valorizací přijde dávno dřív a udělá ji podle zákona. Udělá to podle zákona, zahrne to do rozpočtu, anebo upraví ne v tom zrychleném řízení. No ale Mirku, oni byli volby prezidenta, oni potřebovali, aby byl klid ve společnosti, no, potřebovali, aby prošel ten... To je potom otázka, ti lidé a občané si to musí taky rozmyslet, jestli chtějí mít klid na práci, jak se říkalo za sociku, jo, a nebo jestli jsou schopni přemýšlet, používat zdravý selský rozum a nenechat si těmi politiky prostě dělat tyto na schvály. Chtěl jsem říct něco, ale nerad používám ty expresivní výrazy, takže... To by ti zase mohli vyčíst, to by ti přičetli. No, to by mě přičetli k dobru. No takže je tady samozřejmě řešení. Není úplně jednoduché. Ano, znamenalo by to, že prostě budeme muset třeba, když se zrušili všechny ty ministerstva, která se teď udělali, jsme fungovali jako stát v covidismu, bez 3 ministerstev, bez 10, možná 100 úředníků, změnili některé rozpočtové kapitoly, by šly třeba sjednotit nebo vyhodit. A samozřejmě jsou tam velké finanční prostředky, které se navýšily teď během 2 let u některých kapitol, tak vrátí to zpátky prostě. Speciální kapitola obrana. No to je ona třeba, no. Potřebujeme, já jsem tady samozřejmě měl vojenské experty a bavili jsme se třeba o těch stíhačkách F-35, jestli je potřebujeme, tady expert bezpečnostní říkal, že to je naprostý nesmysl nakupovat něco takového. Teďka úplně čerstvě tady máme tedy tu novou obranou smlouvu mezi Českou republikou a Spojenými státy americkými,
kterou jako si já nemůžu vykládat nějak jinak, že tady vlastně máme sloužit jako nějaké předpolí pro případnou válku. Ale to s tím samozřejmě souvisí další a další finanční výdaje, které... Tak samozřejmě to jsou výdaje jednorázové na pořízení té techniky, ale s tím souvisí další výdaje spojené s údržbou té techniky. Jo. Ale já jsem od expertů slyšel, že my tu nemáme letiště, které by bylo schopné... To se musí vybudovat. Které by bylo schopné jaksi přijmout ty F-35ky, a to vybudování toho letiště... Ubereme důchodcům a vybudujeme amíkům letiště? To vybudování, to není 150 milionů, to není ani 1,5 miliardy, to jsou desítky miliard korun se vším tím zázemím. A já vím, že nějaká lokalita je vytipovaná, jo, ale... Já se prostě ptám, co je přednější pro ty politiky. Potřebuje to český občan teda? No, já jsem česká to... vláda by přece měla na Hele, první místě myslet na českého občana a ne na zájmy zámořské velmoci. Já jsem právě proto říkám, že by měli na prvním místě pro každého politika, českého zdůrazňuji, být český občan, česká domácnost, česká firma. Jo, toto jsou atributy, které platí i v těch zemích, kam vzhlížíme k ním. Někteří teda k ním vzhlížejí. A to je přece, Amerika nebude dělat v zájmu někoho cizího. Amerika vždycky bude mít Amerika na prvním místě. Teď to konec konců jsou kolikrát volební hesla těch amerických... A říkají to republikáni i demokrati, ale je to normální, že myslí na sebe. No, ale naše vláda myslí na někoho jiného. Ale když budeme mít volné zdroje, když budeme tak výkonní, že můžeme myslet i na někoho jiného, tak mysleme. Já nejsem člověk, který by nechtěl pomáhat někomu, kdo je v nouzi. Jo? Ale musíme taky zjistit, proč se do té nouze dostal. Jestli proto sám něco dělal, aby se z nouze dostal, anebo jestli čeká a vyhrožuje těm ostatním, když mu dávají málo, pomalu, anebo nechtějí dávat vůbec. Mirku, jo? Čas strašně letí, poslední téma inflace. Máme protiinflační vládu? Vláda protiinflační, já si myslím, že Černobo, na rozdíl od mnohých kritiků Černobo, si myslím, že Černobo udělala dobře, že přestala zvyšovat úrokové sazby, protože ty úrokové sazby by zvyšovaly provozní náklady firmám, což by se zase projevovalo v nárůstu cen a ty ceny by pak samozřejmě působily opět na buď to na pomalejší snižování míry inflace, nebo dokonce na růst inflace. Pak máme trochu štěstí, což zmírňuje inflaci, že posílila koruna, přece jenom to částečně protiinflačně působí a my hlavně musíme odbourat ty měnově politické, je to vždycky měnově politický problém, jo? A odbourat to, co tady bylo v minulosti a co na nás působí i zvenku. A to je totálně nesmyslná politika kvantitativního uvolňování peněz v Evropské unii. A u nás to bylo spojeno v podstatě v minulosti, už je to delší dobu, s regulacemi devizového kurzu, jo, takže s intervencemi na devizový kurz. Takže to je důsledek té nezodpovědné politiky a samozřejmě je to důsledek té měnová politika, měnová část, která přispívá k inflaci a pak je tu část té nezodpovědné rozpočtové politiky, když si já osobně myslím, že ta míra toho přerozdělování, míra toho té nárokové ekonomiky nemůže být bez toho, aniž bychom byli výkonnější, tak nemůže být taková. A zdůrazňuji, není to otázka daňové reformy, je to otázka výdajové reformy. A vždycky si občané pojďme zapamatovat, ale i představitelé firem, že daleko lépe hospodaříme s penězi my, když nám zůstanou, než když nám je sebere stát a přerozdělí je. A ještě dám jednu takovou věc. Ono totiž se to moc neví, ale část těch daní jde do státního rozpočtu a část, my máme sdílené daně, a část jde do rozpočtu obcí, měst a vyšších územně samosprávných celků, tedy krajů. Jo. A ty je zajímavé,
že podle informací, které se dostanou na povrch, tak na těch účtech těch zbývajících součástí veřejných rozpočtů nejsou miliardy jednotlivé, ani 10 miliardy, ani 100 miliarda, ale jsou tam volné finanční prostředky ve výši více 100 miliard. To znamená, že za prvé doví, jestli je ten systém dost dobře nastavený, takže možná mělo zůstat víc tomu státnímu rozpočtu, nemusí to být o moc, třeba o 1% víc těch celkových příjmů. A nebo jestli taky tyto instituce, které spadají do té veřejné správy, nehospodaří lépe než ten samotný stát. A já si myslím, že obojí je pravda, a proto si myslím, že je potřeba udělat opravdu spíš reformu na té straně výdajové, protože jak víme, tak ty rozpočty do toho roku 2019 se blížily téměř vyrovnanosti, když někdy byly přebytkové, někdy to. A vzal bych si příklad hlavně ze začátku 90. let z transformačního prostředí, kdy vlastně to, co my jsme schopni vyrobit dneska do 10. letna, ten deficit, tak Václav Klaus nevyrobil ani za 7 roků. Mirku, jsem rád, že jsi tady byl a že přijdeš zase. Naším hostem byl nikoli ekonomický poradce Trikolory, ale náš kamarád Miroslav Ševčík. Přeji vám příjemné jarní dny, plné nevšedních zážitků, pozitivních.